Míříme na vyhlašování další kategorie, kterou je nejlepší hráčka MOL ligy. V Molize se letos dařilo opět Mostu, který přivítal zpátky českou házenkářskou ikonu, řekněme Ivetu Korešovou, a ta Mostu dopomohla k 9. titulu. Jo, z hlediska Mostu jasná hegemonie, ale také sezóna, která přinesla velké příběhy, především v podání dvou menších západočeských klubů. To je pravda, Lázně Kynžvart jakožto nováček se probojovali do finále českého poháru a do finále playoff pak zase házenkářky Plzně. A právě mezi finalistkami se rozhodovalo o nejlepší hráčce MOL ligy. A právě ze západočeské metropole je vítězka této kategorie. Veronika Galušková se po 5 letech vrátila z pražské Slávy do Plzně a byla jednou z hlavních postav úspěšného tažení sezónou. 231 branek z 30 interligových zápasů je doposud její nejlepší počin ženské kategorii, který potvrzuje instinkt střelkyně zabijáka. Levruká spojka se zkušenostmi z reprezentačních duelů se navíc v jednom týmu sešla se svojí sestrou Dominikou a sestřenicí Lindou a slavila opět zisk stříbrných medailí. Zatímco v minulých sezónách to bylo v dresu sešívaných, letos se jí to povedlo v jejím mateřském klubu. Chtěla bych poděkovat všem trenérům, protihráčkám, všem, co mohli hlasovat a hlasovali pro mě jako nejlepší hráčku. Jsem za to moc ráda a všem moc děkuju. Já si myslím, že k nejlepší hráčce MOL ligy mě pomohlo i ocenění nejlepší střelkyně MOL ligy, ale není to věc, na kterou koukám, protože já ty osobní statistiky úplně moc nesleduju. Na hřiště vstupuju vlastně těchto informací a převážně se to dozvídám až od rodiny z hlediště. Gratulace tedy Veronice Galuškové, tyhle ty příběhy návratu a následných úspěchů v mateřských oddílech jsou vždycky hodně zajímavé. Jsou zajímavé a na Veronice bylo celý rok znát, jak se dobře cítí po návratu do Plzně a ta její dobrá nálada, ta pohoda, ta se právě přetavila i na tu palubovku a myslím si, že o její vítězství v této kategorii nebylo pochyb. Mnohem složitější situace bude patrně v mužské extralize. No to je pravda, tam míříme s následným videem a podle mě se možná můžeme klidně trošičku pohádat, protože ty výkony, vyrovnanost jednotlivých osobností byla mnohem zamotanější.